Jirka 100, levá 2 brzda, pravá 8, odboj za tyč. Tady je odboj za tyč, za tyč. Neodbočím. Levá 8. Ale jak pokazilo tady, vole. 50, pravá 1, váže levá 1, 200, pravá 2. Je končí dalo, jste říkal, u konce značky. Levá 3 minus šoto, pak tady bude to auto někde. No. Pravá 2, u svodidla brzda, 70. Levá 5, váže pravá 4. Tady levá 5, pravá 4. Váže levá 2, 100. Pravá 2, brzda, tady auto. Levá 5. Ježíš Pavlína, levá 4 minus, šoto, 50, levá 2, váže pravá 3, 6 do úzka a na výjezdu 3, šotolina, bacha na bordel, váže levá 3 minus, dlouhá, 200, pravá 2, no konečně mě to trochu baví, vole, 100 horizont, půl, 50, pravá 2, 70, levá 2 a 250, brzdy kloužou, kopou, pozor. Tady to musím letit, jo. Levá 8, klouže. Oj. 50, pravá 2, probrzdí váže, pravá 8, klouže moc. Dobrý, levá 2, 70, pravá 3, 5 minus dlouhá, pravá 3, 5 minus dlouhá, 70, nevím, jak je tam bordel. 70, levá 1, 30, pravou 2 moc probrzdí, do levé 8 klouže moc. Ty se nevymýšlej. Píčo, máme to nové brzdy, vole. 100, levá 1, 100, pravá 2 a 100. Pravá 2 dlouhá, ukřový brzda, levá 5 povolí, nevím co brzdy, jo? Jo. Levá 5 povolí, 100. Vole brzdy nebo co? Ne, vole, 2 půlky, to bys potom chtěl. Pravá 2 hop, do levé 2 minus, je to přes most, pak a bordel. 100. Pravá 2, 100, bordel, pravá 2. Hop, do levé 3 minus, tyč, je tam bordel. Levé 3 minus je bordel. Dobrý. 200 horizont, půl. 50 horizont, 70, levá 5. A za ní je 30. Do úzka, pravá 4, bordel. 100, levá 1. Super. 200. Pravá 1. A 100 horizont, 70. Levá 2, 2 utrafa, nevím, jestli to je bordel. Já trošičku odvrknu, protože to chloubí ty gumy, jo. A 100. Bacha, je tam pokro. Pravá 2 u zábrany, moc probrzdí. Do retardéru zprava. Jo. Dobré, tam se lezem. Jo. Bordel. Na výjezdu moc bordel. Já to nevím, ty jsem lezem, vole. Dobrý. 70, pravá 2, hop. Váže přes most, levá 3 plus. Ale tady se dopičí. Dobrý. 200, lidu teďka, pravá 1 přes horizont, 70, brzda, brzda, levá 2, brzdí včas, levá 2, pravá 6 odbočka, ano, brzdí, brzdí, brzdí. Dobrý, ty pičo, pravá 1, 200, pane Gurmán, pravá 2, bordel, tak to je pecka, vole. 100, levá 2, 150, levá 3, 2, 3, 150, pravá 2 a 200, ne, bordel, dobrý, jdu, levou 3 probrzdí, do pravé 8, my jsme tam nevlezli, jo, brzdí. Kde jsme nevlezli, předně jsme tady nevlezli. Co? Pravá 2 probrzdí, dobrý, váže levá 8, tyč nad jeď.